Jdem. I ty kundo. Takhle bílý je to pěkný celkem. Tam. Já vím, proč mě přikmíš, já jsem měl vždycky zamklou map, tu, ten pohled a s tím se nedalo hrát. Co myslíš jako na tom míči? Mhm. Právě vždycky ten míč ztratím, když to nemám na tom. Bacha, ale je to semi pro, pro semi pro. Čak. Oh shit. Oh shit. Dobrá práce. Mě ten čurák, vole, nenaboostoval. Jedu. Jeď, Almaníku. Přeskočil to. Jde vrátce ty kurva. Kurva. Nevím, jak to tam vůbec ani dostal. Nice. Ty vole. Co děláš prdel? Ani za hovno. Ty vole. Co tak furtku? Já jsem ještě neměl boost ani. Jedu. Jedu. Jedem. A, je to už. Kdyby. Jsi tam píkaj se mnou, ty vole, to je s míčem. Kurva, zase na Irish smrt. No jak to odpadne pryč, sakra. Teď tam něco letí. Kurva. Ty vole. Kurva taky. Kur-os. Dobrý. Majerý smrt. Nice. Kurva. Taký čurak. Zatím ti smrt vypadní.
kurva! Kurva, jsem se ani neotočil. Jsem špatně spadl, kam ten balon platí. No, ty vole, kdybych vyjel trošku dřív, tak... Jeď, Klosto. Když jsem to odžduchal i s Litlem, vole. Teď by to tam mohlo spadnout. Nice. Jo, běžně. Přes celou. Musíte používat ty stěny. No akorát to natrává hlavu, tak jako k pozdě. 4 sekundy, teď musíme na druhej. Jdem všichni. Jdem všichni! Jo. Ty vole, jsi tak ještě si jednou a dáme to. Že jdem všichni. Jdem všichni, ok. Hobno, hobno, ty vole. Jo. Tak já rozdrtíme ještě poslední sekundě, dělej. Takový štěstí, ty vole. Overtime, pokud je dělej. Ne, jenom všichni. Ty vole, co si děláš prdel. Jo, ty pičo. To ale bylo, ty vole. To ty pičo, to vybral z brány, ne? Ty vole, kurva! Takový dva krásný šoty. Yes! Yes! Já jsem dal gól, vole, to odpalili oni. Ty vole, to bylo otočení jak hova do 30 sekund do konce 0-3. A to jsme měli štěstí jak něco. No to jo, ty vole. A dvakrát zase. Když to nahrávám na tu NVIDIAckou grafiku, tak to radši safenu, ty vole. To se fakt, to fakt byl luxus. Tohle byl halus. Ale tady máš i replay, ty si můžeš uložit jako replay. Jo,